maminka pomůže. Ne, Lirinko, podívej, tak abysme to škubali. Podívej, maminka pomůže. Rozbalí maminka, co pak si to dostala od Ježíška? No, co pak to bude, Lirinko, co myslíš? Byla jsi hodná? Dal ti Ježíšek něco hezkýho? Maminka si to musí takhle prostřínat. Podívej, ten Ježíšek to zabalil. Podívej, co to máš. Lirinko, koukej. Co to je? Je, a podívej, co to dělá. Je čas na písničku. No, povídá si s tebou. Je čas na učení. Pojď, jak si s tebou povídá. A Pinka. Na, a má na tom mrkátka. Tak se těšíš na další. Maminka pomůže, ano. Odsundáme mašličku a teď si pěkně potrhej ten papírek. Jo, budeš trhat papírek? Rozkubej to. Tak, ještě to rozkubej. Maminka ti pomůže, dej mi to. Maminka pomůže. Podívej, co tam je. No, palitej papírek. Ty jsi to rozkubej. Taky s tebou. Je čas na hudbu. Povídá s tebou. No, a takhle nepovídá. Je to hezká mašinka. Tak a jezdí mašinka. Lilinko, podívej. Šup, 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 jede mašinka. To má komínek. Je čas na hudbu. No. Pojď. Hraje. Taky vypneme a podíváme se dál. Nejde to. Tak maminka rozstříhne, podívej. A hned to bude líp. Tak, zkus to, sundáme mašličku. Ano, dej mamince mašličku, dobře. Tak a ty ten papírek musíš toho, ten dárček, dostat z toho papírku. Pojď, škubeme. Škubeme, škubeme. Ano, Liliško, podívej, co tam je v tom papírku. Lilinko. Ano, vyhoď papírky, všecko dej mamince. Lilinko, podívej, co tady máš. Dej jí pusinku. Je tvoje, je to Naní. To je krásná Naní. Udělej a je. No, ta je krásná. A uděláš jí hají, hají. Jak děláme hají, hají, Naní? Tak, ano, moc krásný. No, je to Naninka, ještě jí dáš pusinku? No jo, líbí se ti, jo. Tak se podíváme, co ti Ježíšek ještě přinesl, jo. A Naninku dáme spinkat. Dáš mamince Naninku spinkat, dáš mamince? Nedáš? Tak dáme, ještě se podíváme. Udělej pápa Nanince. Pápa, tak. Co se ti líbí nejvíc, Lilinko, tohle? Maminka schová. A ukaž tady to. Podívej. Asi tohle růžový, to chci na sebe už, viď? Tam je holčička. A co tam je, má pejska? Podívej, je tam holčička s pejskem. Jak dělá pejsek? Udělej pořádně pejska. Ano, bav. No to bude, počkej, maminka ti to vyzkouší. No to bude, Liliška, parádnice. No tobě to bude slušet. No vidíš to?
Taky měkký dáreček je pro holčičky dobrý. No a podíváme se dál. No překáž, a teď rozbalujeme. Co to je? Lilinko, co to je? Lilinko, co to je? Řekni, co to je. Je to B. To je B. Udělej B. B. No, to je ovečka s mašličkou. To je pro Lilinku. Máš B. Podívej, na nožičce dělá. Dělá B. Zdraví se s tebou, jako ty ovečky, co se na ně chodíš koukat. Líbí se ti ovečka? Pá. Ano. Tak jí dej pusinku. No. A udělej A je. A pomazlí jí. Udělej mazlinky, mazlinky. Tak. A to jsi byla teda hodná. Tohle všechno ti Ježíšek přinesl. Řekni Ježíšku dík. Řekneš dík? Řekni to ještě, není všechno. Já ještě mám dárky od babičky. Jo, ještě tam jsou schovaný. No tak se pak podíváme. Tak jo.